Ahoj, Freaktory, vás Defy o 85. části Let's Play na hru The Sims 4. A co jsem v minulé části přehlídla, na co jste mě upozornili, za což děkuju, je to, že malá Juliet a bude mít narozeniny, takže ji určitě uděláme dort, až se někdo probudí, alright? A Thomas je vzhůru, takže bude vařit on. Já si nejsem jistá, jestli umí vařit, asi ne, ale myslím si, že dort by mohl zvládnout. Aspoň na nějakou lepší úroveň, ale nejsem si jistá, myslím si, že to bude obyčejná. A co týhle z té části ještě chci udělat, tak je to, že najmu majordoma. A někdo s tím souhlasil, někdo ne, ale já si myslím, že je fakt potřeba, je to velká rodina a... Dokud nikdo neumře, tak já budu mít pořád hodně práce a myslím si, že ta majordomus je dobrý nápad. I think so. Ty vstávej, pojď se tady osprchovat, aspoň to můžeš rychle udělat. Použít a dezinfikovat. Ty spíš, jak dlouho ještě budeš spát? Ještě chvíli. A ty jsi vzhůru, tak pojď uklidit tady tohle. Bam, bam, bam. Lukas je taky vzhůru. Ten by se mohl jít vyčůrat a bude se vyčůrat sem. Já bych chtěla zrenovovat časem tady tu koupelnu, i když zase tak tolik času nemáme, a protože ta část bude taková přelomová a pak, jak jsem říkala, tak bych chtěla holky poslat nikam pryč a budou bydlet spolu a... Já zase to bude v jiném městě. Já možná pak zkusím udělat to, že bych tohle ten barák přešoupla, i když zase to bude ten rodokmen úplně celý rosto. Uvidíme, jak to uděláme. Yes. Tak se s tebou Iris. Jídlo. Come on. Kde je ten dort? What the fuck? Ona se ozvala do inventáře, nebo? Je v lednici. Je v lednici? Co tam dělá? Oh my god, what the fuck? Sice porci. A dáme tady na tlosto narazeně nový svíčky. Oh, that's great. Já si myslím, že malou můžeme vzbudit. Ono si chce na záchod, takže si dojde na záchod. Na nočníček. Ona je šikovná, ona jí to všechno strašně krásně jde. A nejsem si jistá, si bude moc dát kousek dorta. No, i když vlastně ona to svoukne a vyroste, takže jí budeme moc dát kousek dorta. A nevím, kde bude spát, ale určitě. A určitě bude spát tady v tom pokoji se Tracy. Bude spát s Tracy. Tak. Co je? Ona jde do práce. Všichni jdou do práce. Nemůžeš jít do práce, protože ona potřebuje vyrůst. Svouknout svíčky. Ne ona! Oh my god. Pojď sfoknout svíčky. Pomoci svíčkami. Oh, Iris. Here we go. Where the fuck is it? Let's just... Oh, už jde. Máme špinavý nočník. Já jsem ráda, že jsme se užili batolete. No, já se musím vyfotit, zase jsou cute. Ani se jsou tak podobný. No! Like, right there? Tak fajn, máme holky. A miluju tu kuchyni, miluju jí strašně moc. Je svoukla? Ona je svoukla? A tak, Juliet vyrostla, vyberte si aspirace a vlastnost k nahrazení vlastnosti okouzlující. A tak si myslím, že bychom jí mohli dát... Já nevím. Asi motoriku. Ne, motoriku, šup. That's great. A co tohle? A můžeme jí dát vlastnost, dáme jí truhličku. OK. Já jí musím hnedka jako převlíknout a tak dále a tak dále. Ty máš hrozný hlad, tak si pojď vzít. Už jsi prostě taková, že... To je ten, to na ten dort se dá normálně. Teď se dá ještě přidat svíčky. Unbelievable. Tak, tebe už pustím do práce.
A ty nejsi ve škole, dneska máš ještě volno, tak to je fajn. A zase máme málo navařené, já toho Maja doma potřebuju. Do třídy Seminky Tracy dnes přijde na hospitaci samotný ředitel. Všichni se musí chovat výjimečně dobře a nesmí narušovat hodinu. Spolužák, který sedí za ní, se ale bohužel rozhodl, že jí bude něčím bombardovat. Měla by mu Tracy říct a toho nechat nebo to celé ignorovat. Ignorovat. Hej. Tracy se pečlivě snaží sledovat, co se děje na tabuli a v naději, že to spolužáka přestane bavit. Jinž ten vystřelí kuličku papíru tak silně, že přistane až u nohou učitelky. A tak pro jednou dostane vyhubována někdo jiný a Tracy vypadá jako nevinná oběť toužící po vzdělání. That's cute. A já. Půjdu asi teďkonc dolů do basementu a udělám tady pokoj pro Majer doma. A máme 23 tisíc, já si myslím, že mu to nebudu nějak moc speciálně vybavovat, ale aspoň to tak nějak trošičku dodělám. Alright. A takhle to tady vypadá teď, můžeme se na to podívat společně. Dodělala jsem tady ten malinký obýváček, ještě bych sem chtěla někde do rohu dát malinkou kuchyni, ale na to si myslím, že ještě trochu čas. A jsem udělala pokoj pro Majer doma, myslím si, že je útulnej. Takovej, má tady knihovnu na čtení a všechno, co tak nějak potřebuje. Plus jsem sem dala ještě jednu toaletu. Nevešlo se mi sem umyvadlo, ale myslím si, že to nebude nějaký speciální problém. Zrcadlo tady má, takže cajk. A myslím si, že jdeme na to. Ještě jsem sem dala jednu ošklivou pavučinu, která visí tak nějak ve vzduchu a nedává to vůbec žádnou logiku, jako že by měla jakoby nějak se dotýkat toho rohu. I don't know what the fuck. Tak. That's great. Ok. Tak jo. Já nevím, jak se najímá Major Domus, ale jdu na to. Doufám, že to bude ženská. Ne, doufám, že to bude chlap. I don't know. Mrkneme se na to. Dáte mi najmout službu. Služebná. Kůva, majordomus, aha, rezervace maséra zdarma. Zdarma? Rezervace maséra zdarma? Já bych taky chtěla, aby mě někdo přišel domů namasírovat zdarma. Come on. Vindenburgská akademie pro majordomy pro vás má skvělého kandidáta na pozici stálého majordoma. Vaší domácnosti bude u vás do jednoho dne. Až dorazí, přidělá tomu nějakou postel. Pokud pro něj máte vlastní pokoj, můžete i odpovídajícím způsobem nastavit zámky na dveřích. Já to nechápu, ale dobře. A jakože tam může jenom třeba majordomus, jo? Nebo what the heck? I don't know. Tak, ty budeš stávat a asi budeš obstarat pak zahradu, protože je zase nějaká špatná a půjdeš se najíst. Něco málo tam ještě máme. A co ona tady má? Má tady různý bylinky. Nevím, jestli něco budeme zasazovat. A má tady nějaký jídlo, of course. Já to Co to bylo? Co to byl? Tady někdo šel. Někdo tady šel. Nebo se mi to zdálo? Proč je tady talíř? Prostě. Ach jo, talíř dáme sem. Někdo tam šel? I don't know. Oh, fuck jo. Je to chlap. Tak mu přidělíme postel. Přidělit postel majordomovi. Jan Plešák, no to mě posejři. Já nechci, aby se tak jmenoval. A co můžu dělat? Ok, je to Jan Plešák or whatever. A ten pokoj mu docela dost závidím. Akorát tam nemá okno, ale jinak si myslím, že to je cajk. A přidělovat zámek mu asi nebudeme. Proč taky, že jo? Takže jo, máme major doma. Já doufám, že začne makat. Co jde dělat? Jde nám jídlo. Úkoly, dát úkol, management. Co? Jaký management? Přestat zahradničit, přestat uklízet, přestat se starat o nezletilé, přestat opravovat hosté. Management. Vyhodit, pokárat, pochválit, dát úkol, zalévat zeleň. Uvařit jídlo pro skupinu. Dáme. A to stojí prachy, co sakra platíme? What the heck?
60 korun. Huh. Fuck this. Doufám, že to bude mít aspoň skvělou kvalitu. Doufám, že to jídlo bude stát sakra za to. On uklízí. Unbelievable, já myslím, že bude ještě dělat bordel. Jde vařit, což je fajn. Protože malinká má hlad. A pak by mohlo uklízet to nádobí, že jo? Jen hezky vařte, my máme prostě hlad. Ty si půjdeš dolů, dívat se na televizi. Aha, ty si můžeš jít klidně hrát. Nemůžeš, protože nemáš kartičky. Tak ti nějaký koupíme. Tak, objednat. Příšerky z nicoty. Otevřít balíček, otevřít. A jaký ona má? Co budeme? Leknínu, stračáka, kampose. Jo, to je ještě balíček, aha. A leknína, stračák, pluera. Kampos. Mně se líbí kampos, to je kampos. Kampos. Tak budeme trénovat kampose. Nebo pluera. Pleura. A... Co je? What the fuck? Proč to nemůže jít? Go here. Proč tam nemůže jít? What the fuck? Proč nemůže jít po schodech? Běž! Neumí chodit po schodech, nebo? Ona tam prostě nemůže jít. I don't get it, ale prostě tam nemůže jít. Ach jo, já zkusím... A to má prostě prostoru spousta, já nevím, proč by to nemohla jít, když tam může být Scarlet. Je to Scarlet, jo? Jsi Scarlet, jo? Jo. Jídlo máme na světě. On udělal zase tohle. Kapsa z tofu. Kvalita ale výborná, takže fajn. Já nechápu, proč ta malá nemůže prostě jít dolů. Co mě to štve? Možná, že to je nějaký bug. Můžeme to prosím uklidit do té lednice? Uklidit. To je jako, že to ale úplně ne. Odnést. To sice svolat kýdlu. Odnést. Jako kam odnést. What the fash? Víš, co se jmenuje ten trotl? Jen plešák. Pane bože, proč se tak musí jmenovat? Myslím si, že ho pojmenujeme jako John. Něco takového. Mohli bychom ho trošičku i když mě nevadí, že takhle vypadá. It doesn't matter. Neoklízej to. Uklidit. Svolat k jídlu. Odnést. Zkusme to odnést. Tak to jsem fakt nechtěla. Tak možná, že uklidit bylo to správné. Ale... Společenskost veškerá žádná. Nemej to. Nech to na major doma. Nezašlapuj tu holčičku. Scarlet, I hate you. Vyjádřit obdiv, probírat oblíbené autory, vyprávět putovou historku. Prostě se budou bavit hezky. Nadšeně vyprávět o kytarových solech. Alright. S neteřinkou. Tak co ty? Nepotřebujeme zahradníka asi, ne? Je zajímavé, jestli malá bude moci jít dolů. Trénovat si svoji lakínu, nebo já nevím, jak se jmenuje. A teď nevím, co si ona trénuje. Síla 2, hravost 3. Síla 2, asi bludičku. No, to tam může, tak ať mi to někdo vysvětlí, jako. Ať třeba ona nemůže, what the heck? Všichni jsou doma, já nic nestíhám a
zase nemáme jídlo a já nechci si platit za 60 korun prostě jídlo. A nechápu, proč mi nešlo dát do ledničky. Lukas je nějaký v nepohodě, takže se půjde dát taky jídlo. On je nemocný? On je nemocný. Koupíme léky. It's gonna be okay. Objednat. Koupit léky. Tak. Vzít si léky. Už je zdrav. Juhu! Takhle, kdyby fungovaly prášky, tak jsem nejzdravější člověk na světě a nikdy nemarodím. Já marodím poměrně často, takže... A na mě prášky nějak nezabírají. Je to pravda. Jak kdybych to přivolala? A co ty? To bezvoní telefon, nikoho nechceme slyšet, nechceme vidět a nechceme nic. Ty se půjdeš dospat. A ty si tam trénuješ tu bludičku. Mohla by si udělat teda souboj. Bojovat s příšerkami z něco, ty s Juliet. A s bludičkou. Ona prostě nemůže jít dolů. Ona prostě nemůže jít dolů. Není to těma botama? I don't know what's wrong. Ona nemůže jít dolů. Guys! A takhle Juliet vypadá a je strašně krásná. Ona až vyroste, tak bude fakt lámat klukům srdce a já se těším, až vyrostou a budou bydlet spolu a bude to úplně hustý. Dám jí nějaký nový, možná, že to je botám, že nemůže jít dolů. To je na spaní, já jí dávám věc na spaní. Tak. Ona je v pyžamu. Cute! Já jí to nechám, to je dobrý. That's great. Awesome. To dostane. Čepici dáme pryč. Ne vlasy, ale čepici. A je fakt strašně krásná. A možná, že bych jí dala jiný šaty. To se mi moc nelíbí. Se budou slyšet tady tyhle sty. Ne? Lakírky. Bože, já neslášala lakírky, když jsem byla malá. A na koupání, jo, ať si to nechá. Ale to vlastně fakt sekne, já jsem že all right. Já nevím, jak se udělá takýto reset sim, že bychom jí resetovali holku naší ušatou. A nevím, co má za problém, že tam prostě nemůže chodit. Ono to fakt bylo těma bačkorová. Vysvětlete mi to, já to nechápu. Budeme bojovat s Tracy a vezme si Pleura. Já jsem to nepochopila. Každopádně máme tebe, ty půjdeš čůrkat. Použít s masáží, já nevím teda, co mu to bude masírovat, ale alright. Tebe si mohla sklidit zahradu, ať prodáme zase. Máme něco málo šušlí. Majer domů se fláká. Náš John se flák, co dělá? Jo, on to čistí, no tak fajn, paráda. Bacha na tu klávesnici. Oh my god, guy. Tak teď si, co děláš ty? Zábava. Použít. Tady tohle to můžeme prodat a musíme... dát. Ten tablet si necháme. Já si myslím, že ten bude great. Co mrzí, že si nehrála s tím... S tím domečkem si můžu hrát? Že si nehrála s tím medvídkem. Whatever. Tady bychom to taky mohli dodělat. V příští části se na to vrhnu. Dodělám tady tohle a zrenovuju tu pitomou koupelnu. A sem dáme teda ještě jednu postýlku. Tak. Asi nebude stejná. Dáme tam nějakou jinočí. Oranžová, modrá. To je jaká filovovínová, žlutá. To se docela líbila tato oranžová. Ne, dáme tohle. To se mi líbí víc. Okej, tak holky, to škoda, že tady to stane dát růžový.
Jinak furt hezký pokoj, si myslím, že holky mají. I guess so. Fajn. Hrát si můžu s domečkem pro panenky tady. Nebo jeho můžeme dát do suterénu, jestli tady ještě někde nějaký místo. Myslím si, že jo. Co děláte? Proč nehrajete? Hrajete? A oni jsou... Bratranec a sestřenice. Jo. Tak ty to pak dohraj, prosím tě, a běž si tady na záchod a běž si vzít něco k snědku. Škoda, že ten Merdomus nedělá automaticky to jídlo. Sakra, my už máme skoro snědený všechno, jako. Kdo by mohl něco uvařit? Ty bys mohl něco uvařit. Ať něco málo máme. Fazle s párkem, to bylo prdět. Pořádná porce protein voda. Vegetariánský chleba, rybí kapsa. Right. Tak, ty si nám všechno sklidila, takže to prodáme hezky pěkně. Napitlíkujeme si kapsičky. Moje domus tady okolo nás šmejdí. 81 za 5000. Blablabla. Fajné. Aspoň máme prachy na to platit majordoma. A tak, tebe ještě obstaráme, necháme všechny jít spát a ukončíme tady tuto část. A já si myslím, že to bude tak akorát. Tak, pojď si vzít, fazla s párkem, bude prdět prostě, nedá se nic dělat, to bude prdět. To jsou, já furt vařím to stejný, I hate it so much. Pojď dolů, pojď si dívat na televizi a what the fuck, naštvaná, proč? Ona prohrála? Jako fakt, že ona nemá vůbec trénovanou příšerku? That's creepy. Ona zase tam nemůže určitě jít, že jo? Může, fajn. Tak jo, a půjde spát. Ty si vyleze po schodech, tak půjde spát. A ty... Zábava. Akční film. Strašně se mi líbí ten suterén. Hrozně hezky jsem ho udělal. I love it. Ještě tady bude chybět ta kuchyňka a bude to hotové. A já tady toho pavouka nevidím. A tady? Co je? Ne! O ne! Freaks! Oh my god! No! Jestli bude těhotnej, tak to dítě musí dát pryč. Tohle je normální život. Tohle je prostě normální život a nemělo by se tady nic zvláštního stávat. Proto jsem odstranila z města upíry. No! No nicméně, tady s váma rozloučím, freaks, doufám, že se vám tato část líbila, jestli jo, tak mi dejte palce nahoru, a nebo se mě přidejte do odběru, jestli mě ještě nemáte, mějte se úžasně, skvěle, krásně, nejkrásněji, hrajte si míka a příště se, ahoj freaks, ahoj.